Inženýrka Marie Pragrová je manažerkou hudebního veletrhu For Music and Show. Dobrý den. Dobrý den. Tenhle veletrh je vlastně tady na výstavišti v Letňanech úplně poprvé. Ano, to máte pravdu. Je to po čtyřleté odmlce, kdy předtím se veletrh konal 15krát a já jsem u něj byla 13krát a potom tady 4 roky nebyl, takže my začínáme vlastně úplně na novo, v nových prostorách a po dlouhé odmlce. Takže vy jste ho vlastně pomohla vzkřísit jako bájného Fenixe téměř z popela. No, to jste vystihl přesně, jsme na začátku, ta křídílka teprve roztahujeme, je to sice těžký, ale chci být pozitivní, takže začátky vždycky nejsou úplně nejlehčí, protože vlastně jste v nových prostorách, vytváříte úplně nový projekt, novou iluzi a nemáte předchozí zkušenosti s tím daným místem. Navíc vystavovatelé po 4 letech si tak jako odechli, řekli, tak my ten hudební veletrh už tady není, tak my zkusíme ten internet a vlastně my ho nepotřebujeme, ale ono to tak není. Kdo byl iniciátorem toho oživení? Tak iniciátorem byla Asociace výrobců hudebních nástrojů, která sdružuje české tradiční výrobce akustických hudebních nástrojů. Petrov, Amaty, Strunal, Akordeon Servis, Harmonikas a další. Těm musím poděkovat obzvlášť, protože oni pevně byli přesvědčeni na samém začátku o úspěchu toho projektu, podpořili to a podpořili to lobbyingem mezi firmami a vlastně i vírou v to, že ten veletrh se podaří znovu oživit a za to jim moc děkuju, protože když něco děláte, musíte v to věřit. A oni byli, když druzí nevěřili, že to oživíme, tak oni byli právě, asociace výrobců byla právě ta víra, oni věřili v to, že to oživíme. Jaký je? Slyšíme tady spoustu koncertů, doprovodných programů. Tak já bych řekla, že ten veletrh, to jste řekl taky dobře, to není jenom samotný veletrh, ale je k tomu bohatý doprovodný program. Jsou tady workshopy, předváděčky, koncerty na venkovních plochách, klubový hraní a tak dále. Máme tady program pro děti, hrajou tady i na akustické scéně, uslyšíte tady vážnou hudbu a jazz. A o čem to je? Je to o tom, že návštěvník přijde, prohlédne si výstavu, kde je 50 firem a pak chce odejít. Ale neodejde, protože je tady bohatý doprovodný program, takže on se zastaví na koncertu, on jde do workshopu, pak se zase vrátí do výstavy a může si to, co vlastně vidí v tom stánku, tak potom vidí na scéně. Proto to děláme, aby lidi viděli ty nástroje nebo tu techniku v akci. Takže vy sledujete vlastně filozofii moderního výstavnictví, jste interaktivní a hraví. To určitě, my si tady hrajeme, nejen teda na pódiích, dokonce si tady hrajou děti, takže si hrajeme všichni, je to báječný. Jak tento vlastně první ročník novodobí veletrhu hodnotí návštěvníci a vystavovatelé? Tak vystavovatelé jsou spokojení, i když jsme jako na začátku, tak co jsem je obcházela, mluvila jsem s nima, tak třeba jenom úsměv stačí. Zatím jsem slyšela samé pozitivní věci a mě to velice těší. Návštěvníci evidentně jsou taky spokojení, protože tady zůstávají, chodí mezi stánky, ptají se, chodí na doprovodný program a prostě nejdou hned pryč a to je známka, jako když někdo sní jídlo a mlčí. Tak znamená to, že prostě to sní a že mu to chutná, tak ten návštěvník tady chodí a dívá se, a ptá se, hraje si a to je výraz spokojenosti. Komu byste poděkovala? Tak já chci poděkovat dvěma skupinám. Jednak těm, kteří podpořili veletrh technickou podporou, protože doprovodný program je velice náročný a je tady řada firem, kteří podpořili veletrh tím, že dali techniku, dali zvukaře, dali nástroje, takže těm patří velký dík. Já tady teď nevyjmenuju všechny, ale je to uvedený na internetu. A pak bych chtěla poděkovat všem vystavovatelům, kteří se zúčastnili, protože byla to od nich odvaha. Probírali jsme to, když jsem je seznamovala před rokem a půl s projektem, tak trošku to skřípalo, protože řekli, nebylo to řadu let, přijdou lidi a tak dále, ale šli do toho s náma a za to jim patří můj velký dík.
A co byste vzkázala těm, kteří tu ještě nejsou jako vystavatelé? No, těm bych vzkázala, hoši, pojďte se podívat, hoši a děvčata, přijďte se podívat ještě v pátek a v sobotu a potom zúčastněte se příští rok, ať je ten veletrh větší, protože čím větší bude veletrh, tím přijde víc návštěvníků a je to potom pro vás možnost prezentovat svoje zboží, svoje produkty a prostě dát o sobě vědět většímu koláči veřejnosti, takže určitě přijďte se příští rok zúčastnit. Kde najdeme bližší informace? Bližší informace najdete na webových stránkách společnosti ABF, která ten veletrh pořádá, to znamená www.abf.cz. Já vám děkuju za rozhovor a myslím, že mohu i pogratulovat k úspěšnému hudebnímu veletrhu. Děkuju.